No tak já prostě chci navázat na to, co jsme tady teďka řešili hodně o evangelizacích, ale hlavní téma, který chci říct, nebo jak to chci nazvat, je vlastně oběti. Jste se někdy zamýšleli nad tím, co to znamená nést oběti Bohu? Já musím vyznat, jakože sama to ještě úplně neumím, ale Bůh mě k tomu vyzývá, určitě k tomu vyzývá každýho, kdo už jde po cestě za Bohem a už má na to vyrůst z toho dítěte do dospělého člověka, tak jak nám Bible říká, že máme už směřovat do dospělosti a nemáme stále zůstávat dětmi. Uh, takže vlastně když jdeme za Bohem, tak první, co chceme, je, aby jsme se zbavili všeho hříchu a žili podle Bible. To je první část. A druhá část je, aby jsme se stali podobní Bohu. To je vlastně ta dospělost, o který usilujeme, o kterou usilujeme. Že tohle, co tady teďka řeknu, je víceméně pro dospělost. Je jasný, že pokud je někdo jako začátečník před Bohem, tak se toho tohle úplně tak ještě netýká, ale bude se o to týkat, až vyroste. Jo, takže bychom měli respektovat lidi, kteří to takhle ještě nemají. Jakože to jsou děti, který prakticky ještě mají právo na to nezvládat to, co teďka řeknu. Eh, Vlastně ta dospělost, kterou Bůh po nás chce, se vyznačuje hodně věcmi, ale jedna z nich, o kterých chci mluvit, jsou právě ty oběti, nést Bohu oběti. A pokud my máme na to, aby jsme ty oběti už nesli a nějakým způsobem je odmítneme, nést ty oběti, tak je to i důvod k tomu, aby Bůh vůči nám měl nějakou výtku, na který může postavit i to, že jsme nedostateční pro jeho Boží království. Uh, co to znamená nést oběti? Já jsem taky měla dřív názor, že prostě člověk může sloužit Bohu životem a může sloužit Bohu i smrtí. A že ne každý slouží Bohu smrtí, ale třeba slouží Bohu životem. Což je asi pravda, že někdo prostě slouží Bohu životem a někdo ho oslaví smrtí, to je jako jasný. Ale přesto ten, kdo řekne, že bude sloužit Bohu životem, nemůže říct, že neponese oběti. Takže i lidi, kteří vědí, že třeba nebudou muset zemřít pro Krista, eh, by měli mít ve svém životě prvek toho, že ponesou oběti. A to takový oběti, jaký říká Bible, Boží slovo, nebudu je jmenovat, vy víte, co Bůh chce, aby jsme nesli za oběti. Uh, Jaký nám dal Ježíš příklad a o čem všem mluví, že sluha není nad svého pána a prostě spoustu věcí, které tam jsou všude v Bibli o tom, že máme nést tyhle ty oběti, protože i Ježíš nesl oběti. A není to o tom, že naše křesťanství bude jednoduchý a lehký. I když vím, že třeba úplně trpět nemám, tak pořád tam pro každého křesťana platí to, že má svému Bohu přinášet oběti. A úplně jednoduchý oběti pro každého z nás jsou vlastně nesení evangelia. Říkání lidem zprávu o Ježíši, i když se nám nechce, i když to je těžký, i když musíme vykročit, i když oni jsou proti nám, i když neseme nějaké utrpení. A spousta z nás jako to evangelium nese delší dobu, jako na roky. A můžeme být třeba z toho i unavený a já musím vyznat, že i já jsem prožila to, že člověk už po nějakém čase je unavený a začne si to prostě zlehčovat.
A to je právě ono, že máme dál nést ty oběti, i když už nemůžeš. A máš nést i tu oběť, když už to je nepříjemný. Máš nést i tu oběť, že poneseš to evangelium i takovým způsobem, že z toho budeš mít problémy. Nebo že řekneš lidem, kterým už si řekl o Ježíši, znova o Ježíši, i když víš, že půjdou proti tobě. Nebo že se kvůli evangeliu oddělíš kvůli nějakým, jako od některých lidí a poneseš ty oběti pro Krista. A patří mezi to i to, že evangelium se každému nebude líbit a možná se mu nebude ani líbit to všechno, co evangelium obsahuje. A teďka právě chci říct to svědectví, kvůli kterému tady teďka mluvím, že já jsem začínala evangelizovat v roce 2015 a prakticky mým úkolem v první fázi, který jsem si dala, bylo jenom prostě říkat lidem o Ježíši, nějak na Ježíše ukázat. A to nějakou prakticky lidskou formou, třeba skrze dárky, skrze nějaký příjemný rozhovor, nějakým způsobem ty lidi jim to zpříjemnit, přístupnit a i sobě, abych prostě jednoduše došla v tom rozhovoru ke zprávě o Ježíši. A naučila jsem se to dělat způsobem, že jsem se na to člověka podívala a přemýšlela jsem, jak je to asi typ člověka, co asi prožívá, jestli je zraněný nebo je spíš naštvaný. A podle toho jsem prakticky s těma lidma mluvila. A napsala jsem si body, co všechno u nich chci dosáhnout, říct jim celý evangelium, aby předat jim Bibli, nabídnout jim kontakt, říct jim, co mají dál dělat. Udělala jsem si to fakt jako perfektně. A když jsem jako postupovala a viděla jsem i lidi, že prostě pláčou, že je to zasahuje, viděla jsem i lidi, kteří mě prostě vynadali, kteří to nechtěli. A jedna zkušenost byla ta, že jsem se dostala k jedné paní, která mi vyznala, že 50 let svého života neslyšela evangelium. Ona mi řekla, já jsem za celý svůj život nikdy neslyšela evangelium a bylo jí 50 a mě dost jako dostalo, že vlastně jsou mezi náma lidi, kteří 50 let nevědí o Ježíši. Že to je docela katastrofální situace, pokud člověk 50 let vlastně čeká, až mu to někdo řekne. Já si uvědomuji tu zodpovědnost a uvědomuji si tuhle zodpovědnost i v tom, že pokud těm lidem neřekneme všechno, co jim máme říct a pustíme je možný, že jim to zabere další roky, než se vůbec dostanou ty celistvé zprávy Evangelia. Takže my máme zodpovědnost mluvit Evangelium v plnosti tak, aby v chvíli, kdy oni odcházejí od nás, aby nebyli odkázáni na další léta, než jim zase někdo řekne plnou pravdu. Takže tam určitá zodpovědnost jakoby vůči rokům těch lidí. Protože každý rok pro toho člověka znamená možnost absolutní změny. Eh, takže tohle si uvědomuji a vlastně chci říct to, že na své cestě s evangeliem jsem se dostala i k lidem, kteří mě prostě začali říkat, že nejde jenom říkat Bohu prakticky, teda o Bohu prakticky ty pozitivní věci, ale nutný říkat i ty negativní věci a je nutný říct i výzvu k pokání. To znamená nést oběť. Protože chvíli, kdy máš říct člověku, ty víš co, tohle máš blbě, tohle a čin pokání, jinak jsi prostě ztracený. To už tě jako stojí to, že riskuješ, že jejich reakce. A, a je to jedna z těch obětí, který Bůh chce. Já třeba, když jsem se k téhle informaci dostala, tak mě to jako trvalo docela dlouho, než vůbec jsem pochopila, co mi ty lidi říkají, že je vlastně nutný jako i lidem říkat to pokání.
A je nutné jim ukázat, že jsou opravdu hříšníci a ukázat jim i na to, že prostě co teda Bible říká o hříšnicích a co teda hříšníky čeká v budoucnosti. Já jsem prostě, když je tohle začali ty lidi říkat, tak já jsem jako nejdříve musím jako fakt přiznat, že mě to musí říct snad 7krát, než mě to došlo, co mi vůbec říká, jako. Jo, že to, aby se z evangelisty stal skutečný čistý evangelista, na kterého se Bůh může spolehnout, tak jako nejdřív, když to duní do dubu, jako. Pak teprve mi to začalo docházet teda, pak jsem nad tím jako začala přemýšlet, pak jsem to začala pozorovat, jak to teda funguje, že jsem měla tu možnost s těma lidma jít a vidět, jak to funguje. A, a pak jsem, když jsem se na to dívala, jak jsem samozřejmě měla v sobě boje. Opravdu jako tlaky, protože chvíli tam stojíš s člověkem, který prostě řekne negativní věc lidem do očí a nese ty oběti, tak ty oběti neseš s ním. Je těžký nést to oběť. Že tam je tlak, Satan na to tlačí, prostě ty lidi jsou naštvaný, teď půlka je v pláči a půlka je prostě v řevu a teď jsi v tom tlaku ale, ale prostě Bůh mi říkal, čekej, stůj a neříkej proti tomu nic. Prostě neodsoudíš to, jak lidi kážou evangelium. Jako za celý svoji službu jsem se setkala s hodně evangelistama a nikdy jsem žádného neodsoudila, ať to udělal, jak to udělal prostě. Ať to udělal málo, hodně, nebo nikdy. A, eh, a prostě když přišel ten tlak, jako vydržet až takovýhle věci, jako těžké věci říkání lidem i negativní pravdy, tak, tak já jsem prostě si jenom řekla, prostě čekej a stůj, prostě čekej a stůj a vydrž to, prostě vydrž to. Tak jsem to prostě vydržela. Měla jsem mi stavit, že se úplně klepeš vnitřně. Úplně vnitřně prostě je to na tebe moc, jo. My někdy jsme vyzvaný jít dál za Ježíšem až tak, že jdeš ze svý v komfortní zóně a teď máš prostě strach úplně prostě a úplně si jenom říká, ne, nic se nestane, neboj se, nic se nestane a furt a cítíš, jak se tvoje nitro úplně třese. Jak a to je určitá oběť taky, že to prakticky vydržíš. No a prostě všímala jsem si, že když řekneš evangelium se vším všudy, ani nemusíš hledat, jak to říkal Pavel, jak to říkal Petr. Ne, prostě taky to je dobře, si to najdi, ale prostě podle Bible. Kdybys měl říct podle Bible, co máš načtený z Bible, tak je jasný, že prostě ten, kdo nevěří v Ježíše, jde do pekla. A že ten, kdo nedodržuje Bibli, že jde do pekla nebo má problém. Ale my jim to jako nechceme říkat. My jim to nechceme říkat, ale prostě je to chyba, protože to celé vyučování, to všechno, co je napsáno v Bibli, je pravda a jde jenom o to, kdy ten čas vyprší a kdy ty lidi prostě budou postavený před soud. A dokud tu jsme, tak máme říkat tu pravdu, prostě, podle Bible. A takže ačkoliv já jsem viděla jakoby boží moc, jsem viděla, i když jsem kázala způsobem, který jsem vám říkala na začátku, prostě, že jsem měla ten soucit s lidma a přemýšlela jsem, jak mu to říct a jestli tomuhle to říct negativně, jakoby tvrdě a druhýmu měkce, tak jsem taky viděla boží moc, že Bůh s nima jednal. Ale je pravda, že když jsem přijala tenhle ten způsob, jakože ano, učiňte pokání a co se celý odkrytí pravdy, co se stane s člověkem, když nepřijme Ježíše a nehledě na to, jestli to ty lidi bolí nebo nebolí, prostě vyslovení celé pravdy, všeho, co víš a nic nezatajíš z Bible.
tak jsem si jako všimla, že ačkoliv já jsem nebyla schopná pojmout, jestli to ty lidi berou dobře, pozitivně, negativně, jestli je to zraňuje, nebo jestli je to jako hrozně zajímá, jestli je to zaujalo, nebo to jsem nemohla vygenerovat. Ale všimla jsem si, že jako, že tam byla boží přítomnost, ale jiným způsobem, než když seš mu přítelem tomu člověku. Já jsem se vždycky snažila jim být jako přítelem, jo. Taky tam Bůh jednal, ale při tom plném evangeliu, kdy to prostě vyslovíš, tyjo, hlava, nehlava, hodíš tam ten postoj toho, že budeš i trpět, že poneseš tu oběť. Ano, po Ježíši plivali, ano, Ježíše pronásledovali. I mě budou pronásledovat, já do toho jdu a prostě jdeš, vyslovíš to. A teďka fakt ta bouře teď úplně v tobě, úplně na prasknutí, úplně prostě nevíš, co se bude dít ani za 5 minut, ale vydržíš to. Tak je tam jiná boží moc, než to, co jsem zažívala prostě běžně, jako předtím. Já si myslím, moje představa je taková, že chvíli, kdy ty si jdeš z kůží na trh, ty jdeš do toho, že dobře, možná mě tam i sejmou, dobře, možná mě tam někdo zabije, dobře, možná mě zavřou, možná tam bude brutální útok, nebo cokoliv. Když do toho jdeš, takhle, a ono to třeba reálně tak opravdu jako tam je připravený od satana, tak Bůh musí dát své anděly. Bůh musí dát svoji moc, aby tě ochránil. Bůh, Bůh ví, že ty tam prostě naplno stojíš v té pravdě a že si nenecháš nic pro sebe a že nebudeš mít tu krev na svých rukách, že to vyslovíš všechno, takže riskuješ, Bůh to ví, že riskuješ. A to je jako můj názor, možná to je blbost, co říkám, ale on už vlastně prakticky vždycky ti dá tu pomoc těch andělů, vždycky ti dá pomoc té Ducha Svatého, Boží moci. Vždycky. A ta přítomnost tam je hmatatelná, reálná. Jako, už to není lidský, že já se na lidský úrovni chci přiblížit člověku, ale už to je na úrovni boží, že já se postavím do té roviny boží a, a vlastně Bůh to řeší božským způsobem. Nadpřirozeným způsobem, proto tam je to nadpřirozeno. Ale samozřejmě, že to je i tak, že Pavel dobře měl nadpřirozeno, nebo Petr, nebo všechny učeníci měli nadpřirozeno, ale tak jim šlo o život. Kdykoliv jim šlo o život. A Bůh se ptá, jsi schopný pro mě trpět? I když máš zaslíbený, že třeba nebudeš že třeba nezemřeš pro mě, ale jsi schopný trpět? A mě prostě Bůh ukázal, to je ten důvod, proč tady dneska říkám, ty čerství, že lidi, kteří nechtějí dávat oběti a už mají na to být dospělí a nejsou děti a nechtějí dávat oběti, že je to překážka pro vstup do Božího království. A pokud jsi už dospělej a máš na to být dospělej, že máš níst oběti a nemáš se jim vyhejbat. A já si musím přiznat, že kdykoliv my kážeme evangelium jinak, ale říkáme, no je to kvůli tomu, aby to bylo jednodušší pro ty lidi, aby to bylo snazší, přijatelnější pro ty lidi, tak my jim ale něco od ní máme. A oni budou čekat další 2 roky, než jim někdo něco řekne, co jsme jim měli mi říct. Ne, my jim máme říct všechno, i kdyby nás to bolelo. A uh, nést tu oběť kvůli evangeliu, to ukazuje vlastně i na tu opravdovost, jako opravdovost, že tam nejsi nějaký žvatlal, který prostě se tam snaží něco vysvětlit, že jsi něco prožil a cítíš a myslíš a chceš mu poradit a víš co, já chápu tvoji situaci a já ti něco řeknu pozitivního. Ne, ty tam stojíš jako ten, kdo tam jde riskovat život s pravdou, která ohrožuje prostě jeho jako existenci, pokud na něj někdo prostě vlítne. Ale je to tak vážný a tak jasný, že to uděláš. To je důkaz toho, jak, jakou má evangelium urgenci, jako jak prostě je to reálný, je to skutečný, je to realita, je to skutečnost. Ty to tím dokazuješ. Takže jaký
Jaká snaha to udělat pro lidi příjemnější? To je jenom jako ukazuje, že to je prázdný, ale když to uděláš reálně, řekneš to skutečně pravdu, která je pravdou, tak to uděláš tak vážný, že ty lidi si uvědomí, tyjo, tady se něco děje. Takže já jsem si postupně došla k tomu, že ačkoliv to zjistování evangelia, jakoby na přibližování se na lidskou úroveň, na úroveň toho člověka, nastavit empatii, snažit se přemýšlet, co, jak mu to říct, jo, je dobrý, ale ale Bůh nás volá do toho, aby jsme zvěstovali evangelium plnohodnotně, je to, tohleto, když řekneš všechno, je lepší. A vlastně prakticky to nemůže nic jako zkazit. I kdyby ten člověk byl zrovna citlivý a já mu to tam řeknu natvrdo a on by se z toho úplně rozložil, tak, tak bys mohl říct, no tak teď jsi mu to řekl úplně blbě, jo. No, jenomže my počítáme s tím, že tam Bůh, že tam Boží moc. A že i když v první chvíli, no to je takový mateřství tohle, my to děláme jako, že jako maminka chce vychovávat ty děti a teďka mu to tak jako řeknu pravdu a hnedka mu řeknu tu lásku, aby ho to nebolelo. Takhle se dá udělat, ale tu pravdu nemůžeš jakoby vyndat. Protože i ta máma nakonec řekne, hele, tohle děláš blbě, protože i kdyby ho mu to furt omlouvala, protože ho tak strašně miluje a nechce ho zranit, tak stejně přijde do fáze, kdy mu to musí říct tvrdě. Musí mu ukázat, a tady přesto prostě nejede vlak. Takže stejně, dobře, třikrát mu to řekne jemně, ale pak už mu stejně musí říct, hele, ale tady budeš mít tenhle následek prostě, to tak prostě je. Takže jaký jakoby slitování a tím, že mu to řekneme třeba v krátké době, najednou naraz to na něj navalíme, tak ale jako evangelium samo o sobě nemůže být zbraní satana. Evangelium vždycky zbraní Boha. Vždycky. Takže i kdyby se nám zdalo, že ten člověk je úplně rozložený a že je to špatně, jsme něco udělali blbě, tak to blbost, protože ono to vždycky pracuje v člověku jako boží věc. Může být třeba opařený, může se z toho chvíli oklepávat, ale má jako evangelium má tu schopnost a člověk sám od sebe má i tu schopnost to rozebrat, pokud to je pravda. Dobře, tak pokud to je pravda, tak to je jako když ti někdo řekne drsnou pravdu a tak ty ale víš, že to je pravda, že on ti jako ti neubližuje pravdou. Pravdou nejde reálně ublížit. I když ti to jako nejdřív třeba opaří, dobře. Ale furt to jako v konečné fázi nemůže ti pravda ublížit. To si jenom my myslíme, že to musíme zjemnit, aby tohle, já nevím co, aby to líp přijímali. Ale já třeba vím ze své zkušenosti evangelizací, že duše, že vlastně člověk, který k tobě přichází, ta duše už dopředu rozpoznává, že neseš evangelium. Někdy se děje to, že ten člověk se před tebou otočí a jde pryč, když ty mu chceš říct evangelium a já si myslím, že to je tím, že ta duše to vnitřně ví. I když ty nevyslovíš ani slovo. Takže pokud ten člověk v sobě má, že to odmítne, tak on to prostě odmítne. Ať mu to řekneš jemně nebo tvrdě, to je úplně jedno. Ta duše už je rozhodla, jestli půjde ke zlu nebo ne. Ale ty tam přicházíš jako ten, kdo řekne, ale rozhodni se. A řekneš mu tu pravdu. Ale on stejně už vnitřně je nastavený, buď to negativně nebo pozitivně. Tak proč bychom to měli zjemňovat? Jako, že bychom to líp podali a on by to na základě toho lepšího podání přijal? To je blbost. Prostě on už vnitřně je buď to nastavený na zlo nebo na dobro. A my tam jenom jako přicházíme jako ty, který to rozsekávají, to boží slovo, který rozděluje až do morku kostí. Takže tam spíš jde o to, aby bylo vysloveno všechno. Aby to bylo celý. Aby ten člověk, pokud teda nezná Boha a chtěl by o tom vědět víc, tak aby jsme mu teda řekli všechno. I s tím peklem, i s těma následkama, i s tím, že Ježíš z toho vyvádí, i s tím vším. I když to je třeba nepříjemný. Takže
To jsem si pak uvědomila, pochopila jsem to, viděla jsem tu boží moc u toho, že tam se počítá prostě s tím, že Bůh zasahuje a on to sám dělá. Takže já spíš vidím problém v tom, že my nechceme nést oběti. Že my, že my prostě nedokážeme stát před tím, že oni vybouchnou, nebo oni budou z toho, jim to bude nepříjemný a pak to uděje nepříjemný ještě nám. Ale, ale Ježíš to řekl, že budeme jedním jako ke smrti, druhým k životu a takže já se tomu nedivím prostě. Já se tomu nedivím a je to jako když Bůh tě chrání, když ti řekne, já tě budu chránit, já tě budu chránit, nikdo se tě ani nedotkne, tak vlastně, tak to je úplně v pohodě. Tak ty prostě jdeš, řekneš tu pravdu, stojíš tam, kde to vybouchne, vylítne, útoky a všechno, ale Bůh tě chrání a ty se nemusíš bát dávat oběti. Nemusíš se bát podstoupit nějakou těžkost nebo trápení, protože Ježíš to nesl taky. A mně se to spojuje ještě s jednou věcí, že vlastně my nevíme, jaká doba nás čeká, my nevíme, co je před náma. A víme, že přijde doba utrpení a těžkostí a nevíme, jestli se jí dožijeme nebo ne, ale můžeme předpokládat, že to utrpení nějakým způsobem bude narůstat. A vlastně zvěstování evangelia, když se nechceš vyhnout těm těžkostem, je pro tebe prakticky příprava. Takže potom, když přijde jakoby na tu těžší dobu a my budeme konfrontovaní tím, že nám někdo řekne tak, věříš v Ježíše, asi jo, tak tě podříznu. A když my nebudeme zvyklí na to nést nějaký utrpení pro evangelium, tak ho zapřeme. Protože prostě se budeme bát, pokud se bojíme teď, říct plnou pravdu s tím, že u toho budu muset nést oběť, tak jak potom ustojíš tu dobu, kdy budeme muset složit opravdovou oběť? A jde o spásu duše, že když ho zapřeš, tak prostě konec. A je to strašně důležitý, my vlastně tím zachraňujeme svoji duši. My zachraňujeme je, ale vlastně prakticky i sebe. Takže vlastně nést oběť je strašně důležitý a nebudu, já za sebe už nebudu obhajovat to, že nějaký lidi trpěli kvůli evangeliu, ti, co ho měli přijmout, že trpěli kvůli evangeliu, nebudu to obhajovat a nebudu obhajovat ani to, že já jsem musela chudák trpět přitom, protože vím, že ta oběť k tomu patří a je to pro mě i zkouška, jestli dám pro Ježíše všechno. A pak je vlastně druhý způsob obětí, který teď mám na mysli, samozřejmě, že jich je asi víc, ale ten, co mám ještě k tomu, co chci přinést vám, tak je tenhle, že vlastně říct tu pravdu podle Bible i lidem, kteří jsou kolem nás. Říct tu pravdu podle Bible, teď už to není třeba přímo evangelium, a už to je vyučování Ježíše Krista, říkat to lidem, kteří jsou kolem nás, ať jako věřící, a jestliže v něčem odbočujou, dokážu mu to říct, i když to bude nepříjemný, i když to bude, možná se začne ten člověk zlobit, nebo prostě možná ho to zraní, nebo tak, dokážu nést oběť v tom, že mě to u toho bude nepříjemný, že zase budu vyvolávat nějaký tlaky, ale ty tlaky v něm způsobí proměnu. Dokážu očekávat boží zázraky v tom, jakože v tom budou boží zázraky. Dokážu těm lidem prostě jít, i když to je nepříjemný, a nést tu oběť, říct pravdu člověku, to je další věc. A to už jsou věci, které se vám nechtějí dělat. A pak je třeba třetí věc, dokážu se zříct z toho, co není v souladu s Bohem,
a přestat to dělat. Dokážu se zdržet společnosti, která neuznává Krista. Dokážu nezdílet stůl s hříšníky, s pohany. Dokážu se něčeho vzdát pro Ježíše, i když mě pomluvěj. A i když to bude vypadat, že se trhám ze té společnosti, i to je oběť. A co je pozitivní, jako pozbuzení tady k tomu, s čemu jsem si já došla, tak to je to, že vlastně když tohle zvládneš, níst oběti pro evangelium, a já vím, že spousta lidí tady je tomu blízko, že to pro nás není zas až tak těžký úkol, že to můžeš zvládnout do týdne. Jenom tím, že si řekneš, jo, jdu do toho, budu to dělat tak a začneš. Uh, je to pro nás dostupný jenom v rozhodnutí. Jenom v tom, že si řeknu, budu trpět si jít do Božího království, chci dělat, co dělal Ježíš. Já jsem jeden z vás. Já jsem to taky ještě pořádně nerozjela tady to. Ale chci do toho jít. A nejsi ty oběti pro Ježíše. A to je právě to krásný, to pozitivní věc, že když tohle zvládneme a do toho dojdeme, tak začneš prožívat Boha o mnoho víc. O mnoho víc. Začneš požívat jeho přítomnost, protože se jako oddělíš od všech věcí, které s tím neměly nic společného a nějakým způsobem inklinovaly do tvého života a nemohl si tolik prožívat Boha. Že každá oběť, kterou pro Ježíše dáš a naučíš se dávat oběti, vlastně způsobuje, že ho budeš prožívat o mnoho víc. Prostě tu boží moc vlastně začneš prožívat i ty sám. Takže to je to obrovsky pozitivní. Pokud bychom se rozhodli, že do toho nepůjdeme, tak si myslím, že začne inklinovat obrovsky právě ten Satan a to zlo do našeho života, začne nás přemáhat. Takže to je takový moje svědectví, co já jsem prostě prožila si ve svém životě, že jsem se postupně naučila pochopit, že plný evangelium je i o těch negativních věcech a výzvě lidí k pokání a zprávy o tom, že pokud Ježíše nepřijmou, takže prostě není pro ně záchrany, že jdou do hořícího jezera. A je už jedno, jako použiješ mimiku, tón hlasu, hlasitost, tvrdost, měkkost, úsměv, mračení, to je úplně jedno. Protože my vlastně zasahujeme jako do světa satana. Do světa, kde vládne Satan a tam vlastně jde o, to řeknu blbě, asi ostrý střely. Tam jde o to, že ten bojuješ tou střelou, ne tím, jestli se u toho budeš vždycky tvářit, nebo nebudeš, nebo jestli budeš tu moc tvrdý, nebo tak. Ne, ta střela je v tom, řekneš tu pravdu do té lži, jo? A už je úplně jedno, jak to, jako, jak se u toho tváříš, nebo jak, aby to ty lidi líp přijímali. Je totiž podobný ještě jedné věci, v které i já chci nést oběti, a ještě třetí oblast, a to je vlastně, když máš hodně úzký vztah s někým a vlastně Bůh je mezi váma. Dá se říct, že to je taky odstupňovaný. Evangelium je vůči nevěřícím, pak je vztahy v církvi a pak je fakt jako někdo úplně extra blízký, s kterým hejbeš světem, s kterým třeba sloužíš, nebo
To jsou třeba manželé, kteří společně slouží, nebo to jsou parťáci, kteří spolu slouží. Nebo to je třeba celá skupinka, která spolu slouží. Samozřejmě, že do nich Satan půjde. A i tam musíš nést oběti, jinak to nezvládneš. Jinak to rozseká. A u toho nesení obětí tady v té třetí oblasti, když to chceš obránit, aby vás nedostal, tam vyloženě jde o to. Tam vyloženě jde o to, že uh, ty musíš uh, co řeknu, blbě. On střílí na tebe, Satan střílí na tebe, ty musíš střílet na něj. A prakticky střílet těma zbraněma dobrýma. A tam už je úplně jedno, jestli řekneš, v chvíli, kdy máte třeba útok, je úplně jedno, jestli řekneš to s úsměvem nebo negativně, ale důležitý je, že řekneš to, co chce říct Ježíš. A na to reaguje démon. Na to reaguje útok od satana. Na tu pravdu, na tu realitu. Ne na to, jestli, jestli, jestli seš u toho plnej lásky nebo negace, nebo jestli to myslíš ze srdce, jestli ti to láme, jestli u toho pláčeš nebo cokoliv. Ne, ty musíš vždycky vyslovit pravdu, jako to, co ti Bůh ukazuje v tom boji, kdy bojuješ jako střelu. A v chvíli, kdy ta střela zasáhne to zlo, tak on odejde. Že je to určitý boj, kdy Satan chce nás dostat. Jak v evangelizaci, tak ve správnosti křesťanů, tak i v úzkých stazích, kde prostě potřebuješ obstát. Už je to prostě prakticky boj. A zase není to prostě o tom, jak to hezky řekneš nebo neřekneš hezky, ale je to o tom, co řekneš. To je ta skutečná věc, která hýbe těma věcma, zároveň odstraňuje to zlo a ty střely, který on střílí na nás. No, takže takhle. Aleluja. Top.